máme tu po dlouhé době další DC zprávičky. No, lépe řečeno DC zprávičky, protože si rozebereme jenom jednu zprávu a ta se bude týkat filmu Nightwing. Já jsem si tuhle zprávu přeložil, takže mě omluvte, pokud tam budu mít nějaký hrobice. OK, tak jdeme na to. I když se ještě neví, když se začne pracovat na filmu o Nightwingovi, režisér Chris McKay už teď slibuje, že dostaneme film o Nightwingovi, který si zasloužíme. A herce, který tuhle postavu zbožňuje stejně jako sám režisér. Má to ale háček. Každý správný fanoušek Dicka Graysona ví, že Nightwing je jedním z nejlepších atletů v celém DC univerzu. A podle slov McKay, herec, který tuhle roli dostane, bude muset být na tom stejně. Herec, který tuhle roli dostane, projde fyzicky náročným tréninkem, který zahrnuje bojová umění, akrobatické a kaskaderské kousky, čili herec se bude muset celým srdcem vžít do role, jak uvedl McKay, který Nightwinga zná a zbožňuje ho natolik, že si ho zanedlouho nechá vytetovat. Wow, až tak. Na závěr ještě dodal, že se pokusí o to, aby byl film stejně dobrý jako jeho komiksy. I like that. Akorát teď je otázka, jestli to vyjde, protože jak známe studio Warner Bros., tak stačí jeden příkaz a tohle se nemusí stát třeba. Já budu doufat, že k tomuhle dojde, protože chci vidět film o Nightwingovi, kde Nightwing je podobný svý komiksový verzi, nebo svý herní verzi, myslím tím Arkham sérii. Protože pokud jste hráli sérii Arkham, tak víte, jak je na tom Nightwing, co se týče akrobacie a bojových schopností. Čili pokud se tohleto všechno splní, tak podle mého názoru nás čeká jedna z nejlepších solovek za poslední roky. Já doufám, že se tohleto splní, ale důležitá otázka, kdo si zahraje Nightwinga. Já v tuto chvíli fakt nevím, kdo by mohl nejlépe stvárnit Nightwinga, fakt nevím. Co myslíte vy? Čili, pište své názory dolů pod video a dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Kdo si podle vás zahraje Nightwinga v této solovce a v celém DCEU? A pokud se vám tohoto video líbilo, tak dejte like, odběr a sdílení. A pokud ne, tak i přesto dejte like, odběr a sdílení. Čili tohle bude z mojí strany pro zatím všechno. A uvidíme se u dalších videí, takže zatím čau.